Eva Špilauerová, teda vy jste nás nadzvedla. Ale sebe taky. Vy jste taková povaha? Jsem. Jo. Podívejte se, Dalibor ještě teď zírá. No, co bych chtěla na starý bábě? No, ale jak starý bábě? Dalibor už je taky pěkně vohnilá větev, ne? Myslím. Ne. Není to na mě malé vidět. Ne, ne. Já ho miluju. Já taky. Taky, tak jsme dva. Zpívá nádherně a to nasazení, vždycky jsem strašně se mi líbil. A taky to. No, no, no. To mám ráda. Má to rajc, má to sex ten jeho hlas. Se do toho obsi a to, kde jsi? Kde jsi? Zbožňuju, zbožňuju. Jsme dva. Jsem se spotil, když jsem si na to vzpomněl. Ale pan Maďarič taky nesmíme ho urazit. Pán Maďarič taky má nasazení. Ten zas má jiný sex. Ten má... A jo? Co se vám na něm líbí? Jak jen... Já si to nechám pro sebe. To je tajný. Takže vlastně nejhůř z toho ze všeho dopadla Kateřina. No já nejsem na ženy. Ne, já jsem na muže. Já jsem zase tak něco mezi tím. Jo. Ano. To z... Nebudem to rozebírat. Nebudem to rozebírat, ne. Víme došli o tom. Došli bychom daleko. Došli bychom, my dva spolu bychom no, došli. To teda. Dobře, Ludmilo, odkud jste? No, z Trhových Svinů, ale je to ulice Rejta, je to taková malá vesnička. Pracujete ještě? Nebo no, už jenom to roztáčíte? Ne, pracuji, já jsem pracující důchodkyně. Ano. Pracuji u nejmenované hlídací služby jako vrátná. Když někdo přijde nebezpečný do vrat, vy ho uřvete prostě. Jo. No tak. Přesně. Paní Ludmilo. Já to říkám, ještě chvíli spolu tady bej, tak já nevím, jak to dopadne spolu. Byla jste skvělá, paní Ludmila Špilauerová, děkuji vám. Děkuji. Takže není co dodat. Jste rozhodnutá, takže... tak to tam poťouchle. Takhle dobře, a bude to byla... Naše poslední soutěžící. No, nesporný temperament. Nesporný. To opravdu, to bylo super, pak si, jo, teď ještě na mě to trošku, že jo, tajnosti. Trošku v té intonaci to plavalo, takže moje, ale za šest. No. Za šest, vysok. No, tak paní Ludmila, jak už tady bylo řečeno, je velmi energická. Tě ohromila. Má krásný pohyb, teda. Tato dokáže opravdu rozbalit, jak se říkám. No, já celý večer dávám sedmičky, ale mně no se jo moc líbila, takže já dávám opět sedmičku. No i trvej sedm na svým, to víš. Já nevím, proč jsi tam měla tu hromádku teda, jsi směla nechat rovnou sedmičku. Příště dostaneš jedno číslo a máš to. Dostaneš a stačí. Dalibore. No, mě to rozohnilo úplně, já jsem z toho úplně vyřízený. To bylo prostě takový show, kdyby si chtěl udělat, tak ho neuděláš, že jo? To je v podstatě, to je, bylo to show, já jsem obdivoval ty pohybové vlastnosti hlavně, že jo? Tam to bylo perfektní, protože já tím neoplývám, já to neumím a ona to uměla. To znamená, to se mi hrozně líbilo, mi když si říkal pan režisér Vašta, hrozně si hrozně vážil, jsem ho rád, vždycky mi říkal, Dalibore, ty prosím tě se moc nehýbej, netancuj, sedni si tady na židli a zpívej tady do ty kamery a to bude stačit. Takže já tohle obdivuju ten a ať jsem přemýšlel jakkoliv a dokonce jsem si říkal, že to možná hodila v oktávu vejš a zvládla to. Aha. Že to tak bylo, protože, no dobře, já dávám sedm. No i dávám sedm. Takže paní Špilauerová, Ludmila získává prozatím 20 bodů.